Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Heřmánek mladší. Karel Heřmánek mladší, to se musím zeptat, mě to nedá. Myslíte, že to je výhoda jmenovat se stejně jako otec? Já jsem nad tím nikdy takhle... Já vím, byste neměl možnost volby, ale takhle, když se dneska zamyslíte zpětně, jestli je to výhoda. Spíš asi ne. Asi, já myslím, že to maže význam jména. To si nemyslím. Protože, no ne, tak jméno máme proto, abychom věděli, kdo je kdo. A jakmile se jmenují dva stejně, tak musíme vysvětlovat, který je který. Mě už takhle říkala pedagožka na DAMU, že každý Karel je originál. Každý Karel je originál, no a když se to ještě spojí. Tak Karel Heřmánek, třeba jenom pošta si představuju. Teda dneska je to jedno, protože jsou maily, ale dřív, když to přišlo, ta pošta pak zjišťovat, pro koho to je, že jo? To se nám děje furt, ale... Jo, no. Takže já vždycky něco vyzvednu tátovi a pak táta volá mě. No, protože vy jste to jméno... Tátovi, že on něco vyzvednu. A ptal jste se někdy otce, jak na to přišli, že se budete jmenovat stejně? No, u nás je taková jako historie trochu toho, protože... Že se to jméno drží? Lehce ano. No, aha. Protože vlastně můj dědeček a vlastně i jeho tatínek, tuším, tak tam... Vždycky byl Karel Heřmánek? No, nejenom to. Dokonce byl Karel Josef František. Karel Josef František Heřmánek? Ne, to jsou tři lidi. To jsou tři lidi. Já mám dva bráchy a já jsem Karel, no. Pak je Josef a no pak je František. No, protože kdybyste byli tři Karlové, tak už jste v brindě. Jako. Tak už je po všem. Karle, zavolej Karla, řekně Karlovi, že bude v oběd a dáme si Karel se zelím. No tak to nejde. Jako. No ale tak u nás se to vždycky rozlišovalo jako Kájo a Karle. Já vím, to se pak říká Kajík a říká se mu Kajík, když mu je 50. No, a všichni říkají, proč mu říkáte Kajík, on je to před byla penzí. Babička, takhle měla s tím problém největší, samozřejmě. Ne, tak... Bylo Kájo, Kajíko a vždycky se dva se takhle ohlídne. Tak vy samozřejmě jste k tomu přišel jako Karel Gouslím, protože vám to jméno dali. Jo. Ale vždycky u těch rodičů si říkám, mysleli jste na to, tak jsem se chtěl zeptat postiženýho, co si o tom myslí. No, protože já si to tak představuju, nás bylo pět dětí, tak u nás, kdyby se jedno jméno opakovalo, tak jsme se z toho zmatku už vůbec nedostali. No teď já jsem právě spíš tlačený k tomu, že já, a jestli budu mít nějaký potomky, tak zdá se to zase jako předá. Jestli se zase bude držet ta stejná linie, Karel Josef František. Jo takhle, ona to je předpis jmén, jako je. A znáte no, jiný jména taky, slyšeli jste? Hodně jmén. Jo, jste, ale čili vy, kdybyste měl děti, tak byste první by byl Karel, druhý Josef, třetí, no, jo? Teď už já jsem v té pozici, že se nikoho nechci dotknout, jo? Že vlastně nevím, no to se nedotýkejte, mám... řekněte mi, jak to máte naplánovaný. První bude Karel, tak to je rodinná tradice. To se uvidí, no. Čili... Vlastně to nemáme pořádně promyšlený ještě. Jo, to není, no, a druhý by byl Josef, pak je František, jo? Tak říkám, že takhle se to tak drželo je... v té rodině, ale dobře, já třeba budu ten, který vypluje. Jako kolik jich máte? Pět nebo deset? Nebo jak daleko to jde? Ta... Vždycky byly takhle ty tři? Tři jenom, jo. No, a jestli měl čtvrtý dítě, tak bude bez jména. Tam, tak nebo bude Karel dva, jo. Řešení je dávat ty čísla. No, ty čísla se tam dají. Karel druhý, no. Karel, no to je. Až skončí to u Karla čtvrtýho. No. A do toho Anna K. první. Ne, tak ono to jméno má svůj význam a tohle to si vždycky říkám, že si lidi zkomplikují život, no, no ale tak ona to taky bývá. Samozřejmě touha otců se reprodukovat, jak si mají takový pocit, že budou tím nějak věčnější asi, nebo já nevím. No to není otázka na mě, ale. Není, ne, já to s váma tak jenom tady diskutuju jako s postiženým, no. Ne, tak jsem si říkal, a v té herecké profesi je to taky problém. No, se všude dává ml. Ale pak ještě nejml. A nejml, no. To a nejnejml, jako nebo co? Nejml, no. No nejml, no. Bejba. Karel Heřmánek ml, pak bude Karel Heřmánek nejml. A pak je Karel Heřmánek nejml. Nebo ten úplně nejml, no. No nebo komplet nejml. No, nebo jako... A nebo jeden se musí odstěhovat z té země potom. Aspoň z toho domu potom. No. Prosím vás, ale... Vy jste studoval DAMU, pak jste dělal jeden semestr dokonce v Americe, že jo, v New Yorku. Jo, je to tak, no. Ano, já jsem studoval činohru. A prosím vás, tam zase musel být problém toho Heřmánek. No, byl, nebyl. Že vám nedali jako mezinárodní Karel Heřmánek aspoň. Kde? V té Americe? No doma, nebo, tady, nebo... že vám měli jméno Karel Heřmánek junior. Já se někde se i podepisu, ale já dokonce, já teda mám tu možnost té volby, že já jsem křtěnej a mám jako hezký to druhý jméno, ale nepoužívám ho.
Takže byste ho vytasil, jako jo. Můžu. Já jsem Karel E. Heřmánek. Karel Ewald. Jo, počkej, vy jste řekl E, já jsem si řekl, že to jako je Jon Anna Karel, K. Ewald. Takže... Ewald. Karel Ewald. Hmm. No. Ale nikdy jsem to nepožil. No, Ewald, zase nebuďte tak odvázaný, zase taková pecka to není. Tak já taky jsem si to nevymyslel, jako jo. No, je to dobrý, jako zase, že bych řekl Ewald. To je dobrý. Já jsem Jan Vladimír, taky se tady nevíte. No, tak prosím. No. A taky bych mohl dělat Jan V. Kraus, no. Jakože bych se provodlišil sám od sebe. No. Ne, ale mě zajímalo třeba v té Americe Heřmánek, tak to Hermanek, ne? No, tam je to trochu oříšek, protože... No to neřekne nikdo. No, ne, hlavně vůbec tak ještě ta angličtina není vlastně jako trochejský jazyk, jakože si nepřizvukuje ta první slabika, no, ale jambický. No, tak to máte dobře nastudovaný, no. Takže to je... A teď vy tam přijedete s tímhle... Karel, je to vždycky Karel. Karel, no. Karel, že no. Když jim řeknu Karel, tak vždycky excuse me, je to jakože, že to nechytaj. Tak tam jste byl, pak jste zase se vrátil, tady jste se pustil do hraní a teďko dokonce vy s bratrem povedete to divadlo, nebo vedete divadlo pod tatínkovi s maminkou, jo, že jo? Jo, je to takový dáreček. Což je teda docela zápřák, nebo to je zodpovědná věc. No, vlastně až teď si to tak jako postupem času uvědomuju, nejenom já, uvědomujeme s bráchou. Uvědomujeme a ještě hrajete k tomu, že jo? Teda no tak teď moc bohužel ne. No teď byla přestávka, ale normálně. Ale normálně ano, ano. Hrajete a ještě teda... Takže já se budu teprve učit to nějak jako snoubit dohromady. No a tak tatínek s maminkou to dělali kolik let? Dlouho, přes 30 let. Přes 30 tuším. Let? No. To jako postavili. Tak a právě proto nám to přišlo jako škoda, vlastně už se to tak jako blížilo, že jsme, nebo táta dal dost jasně najevo, že už by to jako nejradši... Že už má dost. Přesně tak, že už by to nejradši pověsil na hřebík. Hmm. A na nás bylo... se s tím nějak popasovat a myslím si, že by byla škoda jako nepokračovat v té rodinné tradici. Ne těch jmen teda, ale toho divadla. S tím jménem už nic nenaděláte, ale to divadlo je potřeba zachovat nebo udělat maximum pro to. Jo, tak teď samozřejmě je to teda hodně jako obtížný, tahle doba. No teď jo, no. Ale už, tak některá divadla se už teď konečně tak jako probouzí. Pomalu. No. Letní scény a tak. My plánujeme samozřejmě, Divadlo bez zábradlí bude jezdit. Máme několik těch scén. V Brně budeme dělat různý představení, mimo jiný. Teď já jsem vlastně naskoušel jedno monodrama v divadle, aha, což vlastně jsme využili ten čas té pauze. Aha. To se jmenuje Iliada. Aha. A jedno z těch prvních uvedení bude v tom Brně, tak na to se docela těším. Jo. No a tak tatínek tam bude občas režírovat nebo něco? Takový je plán, ano. Jo. Táta si chce teď jako, chce se zbavit těch starostí vlastně. A udělat si občas, co má rád. Přesně tak, no. Tak, takový je plán, má na to samozřejmě právo a přejeme mu to. Vy jste s otcem hrál, ale ne? Hraju ještě dokonce. Nebo hrajete, no tak jste na sebe zvyklý trošku, že si občas dáte porci, ne? Jo, určitě. Co? Tak no, on... Mimochodem v tom Brně taky, jistě pane premiére, tuším, že 11. No, tak to znáte, tak otec ví nejlíp, jak to máte dělat. A tento se těžko jako hejbe a když tak pak je nějaký křik, to patří do rodiny, no. Musí se malinko pročistit ten vzduch, no. Jo, tak na to jsme zvyklí, no. Tak je to těžký se někdy oprostit jako od té práce. No počkej, to někdo volá, možná Heřmánek. Možná Karel, že se mu nelíbí, jak tady spolu mluvíme a to tady musím vypnout. Ale vaše paní je taky herečka, že jo? Ano. A vy jste spolu jsem koukal 10 let a teď už jste 5 let jako ženatý, nebo co? Přesně tak. No, ty poměry showbiznisu vlastně mít... velmi trvanlivá dvojice. Hmm, v tom věku. My jsme spolužáci dokonce s Nikol. Jo, vy jste tyhle ty, aha. No, my jsme se potkali v ročníku. A... Ty to buď vydržej celý život, anebo pak ne, no. Tak. Což teda dá se říct o každý dvojici. Teď se uvidí, no. Jo, tak vlastně to přeskočilo vlastně ta jiskra v druháku. Já jsem dělal Otela, Nikol dělala Desdemonu na Klauzurách. Oni netušej lidi, co právě to je za pokušení v té herecké profesi. No, já jsem jí škrtil. Že vy každý den prostě... od 10 do 2 škrtíte partnerku. No a... Až si říkáte, ona má nádherný krk. No. A jak se krásně vlastně... zaliká, že jo. A vlastně, která žena vám to poskytne, že vám spočine najednou zvadne v náručí? Jo. Protože no, ono konec... to tak ještě bylo stavený, to dělala naše paní pedagožka Eva Salcmanová. My jsme furt jako hledali ten balanc, jakože ten divák vlastně neměl jako vědět,
nebo měl být na vážkách, zda vlastně ty postavy jako na sebe skočí a ano. vznikne z toho ohromná vášeň. Anebo jo, jako nevěděl dal... přesně, o jaký tělesný úkony jde, jestli je to tak. milostný nebo rdousivý. No, spíš jde, asi měl jít jako o takový to napětí. Jako, jo, aby člověk neměl úplně... Bomby. A dokonce ono se dá přejít z toho milostního do toho doušení. Jo, jo, jo. To jde taky, že to no, vlastně bylo poslední rozloučení takový. Jo, jo, jo. Předtím, než jí zardousil. Tak... No, takže z toho jsme vyšli a nějak ta jiskra tam přeskočila. No, ale to právě tohle je mnoho případů, já teda znám asi 3 nebo 4, kdy měli velkou roli mileneckou, měli spolu monology, do toho hraje hudba, oni tomu postupně uvěřejí, ten herec, toho herečku, až spolu odejdou z divadla do světa. Jo? Protože se stanou zajatci toho krásného okamžiku. Jo, no, ale vy jste to měli výhodný, protože začínat škrcením se hodí pro tu průpravu toho soužití. Já myslím, že jsme na to šli hodně jako odlašení. Že no. jako pak vlastně nic horšího už vás potkat nemůže. Snad ne. No. Ale a vaše paní teda bude hrát taky v divadle bez závrdlí, že jo? Ta už tam dokonce hraje. Například v představení Hra, která se zvrtla, taková komedie. Aha. A tam děláme taky takový páreček spolupovedený. A vy to máte jak rozdělený? Kdo tam povede provoz jako bratr? No, nebo... to je právě to, co ještě si nějak furt snažíme jako ale já myslím, že už je to asi dost vyjasněný. Vlastně brácha Pepa, ten přejímá vlastně takovou tu... Pepa je druhý, já jsem pochopil podle tého žebříčku, že je druhorozený, že jo? Tak, je. Pak je třetí Jirka, jo? Je František. Ale je to František Jiří. Je to František Jiří, čili on blokuje i čtvrtýho. No, tak... František Jiří, a kdyby se... No. František... no a to je nejmladší bratr. Ten nejmladší, ano. Ano. No, a ten bude taky v divadle? No, my doufáme pevně, že ne. Jo. I když teď... Protože on by byl František Jiří Heřmánek Nejml. To by zatím ne, tak třeba by pak na to najel taky nějak postupem času. Každopádně teď studuje vysokou školu, je v Londýně a třeba z něj bude programátor. No, tak vy byste mohli nastudovat něco taky otec a vy všichni Karel František, nebo jak máte to pořadí? No, maminka by tam mohla malinko taky vystoupit, taky hrála, tak jako... Je pravda. A dokonce hraje teďko. Hraje, I na divadle má krátkou scénu. No, tak vy byste mohli udělat něco velmi unikátního. No. Ve svém divadle celá rodina. Tak nabízí se to, uvidíme od příští sezóny, no, tak... Budeme vám držet palce. Jo. Karel Heřmánek. Děkuji.